Šusto lidi u dalšího videa na kanále Frajer. Vím, že teďka delší dobu něco nevycházelo, nějaké ty videjka, dával jsem si menší představku. Kdo mě sledujete na Instagramu, tak určitě víte, z jakých důvodů to bylo, to tady teďka úplně obkecávat nebudu. Nicméně podívejte se, co mám. No paráda, ne, no konečně připravené. Teď už jenom ten stromeček, hodně štěstí, hlavně zdravíčka lidi, hodně dárečků, ty se budou vždycky hodit. A to je jediné, co bych vám mohl popřát. Samozřejmě všechno nejlepší do nového roku, k tomu se ale ještě určitě dostaneme. Takže jo lidi, jako každý rok, šťastné a veselé Vánoce v roce 2020, i když ten rok nebyl takový, jak bychom si všichni představovali, to je samozřejmě velice jasné, ale to neznamená, že si na ty Vánoce i tak můžeme udělat radost. A co je nejdůležitější, rodina, zdraví, a ty dárečky trošku pomineme, jo? Takže pamatujte si to, že nejlepší, co můžete pod stromek dostat, je zdraví a rodinu. To si zapamatujte. Takže jo lidi, já se na vás budu těšit opět v dalším videu, které už připravuju, takže nemusíte se bát. Teďka pojedou ty videjka rychle za sebou, dal jsem si menší pauzičku z osobních důvodů, ale ta už je pryč a jsem připraven vám udělat další skvělý content, takže si máte určitě na co těšit. Takže jo, mějte se a v dalším videu. Čus.